Nazdar. Nazdar básníci. Snílci. Nazdar kluci holky. Básnický. Zamilovaný. A nebo? Zasněný. Dneska je 26. října. Lalalalalala, zase jsem jednou udělal o víkendu, myslím, výstavu, že jo, poezie a poetických obrazů a textů tedy u jezera na Večera u jezera, z večera u jezera, obrazy moje slunce záře zalila, obrazy moje z večera. Jo, slunce záře zalila, slunce záře. Slunce záře tedy zalila, jo. A pěkně jsem je umístil. Zasunul jsem ty kresby a digitální jako obrazy moje mezi větve růže divoké, která se pnula a pne se ještě stále skrze vás umně vytepávané mřížový plotu krásné zahrady, jo. Ty, takže tam bylo. No to je nářez, co? To je nářez, co? To je totální umělecký dílo, říká se jako totální umělecký dílo, jo. Slyšeli jste o tom, to je výraz. Vy prostě jako všechny ty média, který jenom jsou možný, působí na toho všechny ty kanály, dalo by se říct, vůně, všechny ty smysly jako diváka jsou naplněny. Co o tom může pomýšlet? Vůně večera, jo. Krása toho zábradlí, který když je obrostlý divokou růží strnama, jo. Úplně takový šlahouny a mezi tím jako jsou zasunutý krásný obrazy, jo. Takový symbolický miniatury, které se vztahují i k tomu jezeru, jo, tematikou, protože jsou vyfocený ty podklady, které já mám, že jsou vyfocený u toho jezera, jo. A pak tomu přidávám další různý obrazy nebo postavy nebo takový symbolický. Ty tvary, jo. A šumění vlny jezera, které přibíhají na kamenej břeh, jo. To jsou oblásky. Takže máme tu cestu, jo, na který se procházejí lidé, nebo tam běžejí mladý kuce holky, když běžejí se zajogovat, jo. No prostě promenáda, jo. Ne, mraky nad jezerem, jo, tu slunce září. Krásný záliv, který je stočen, takže v dálce je vidět věže gotické kostelu, jo, ale neruší už, tak je to tak daleko, že už to neruší. Pak jsem sebral ještě miliony let ohlazené kameny, jo, čili oblásky z břehu a zatížil jsem jimi archy papíru, jo, listy papíru, na které jsem napsal
básně, jo. Dokonce některé byly i rukou napsané, jo. Úplně jiné byly vytištěné. Jo, na druhé straně za tím pultem stará zahrada s dalšími keři a stromy a s antickými jakoby vázami, které jsou umně postaveny nebo i položeny takhle na bok. A dále směrem dopředu ke špici poloostrova, kde se nachází tato moje jaksi oblast působení, když jsem zde u Budomského jezera, dámy a pánové. Tam zase vzrostlé topoly lemují tu pobřežní promenádu. A dál, úsledu se pak nachází špice tohoto poloostrova, kterou tedy prohlašuji za, nazývám tedy svým kouzelným rohem, jo, panana, protože vypadá jako roh bíčí vysunutý do moře. Magický horn, tomu říkám německý roh, se říká horn. Jelikož je podzim a ráno už je mlha, že jo? A pavučiny. Jsou povlečeny perlami noci, jo? Jak se na nich stráží vlhkost. Vidíte ten rozdíl, jo? Slyšíte ho tedy a vidíte ho? Když vidíme pavučinu a procházíme se tichým ránem a naše duše je otevřená tomu prožívání detailů přírody. A tušíme tam takový tajemná. A řekneme, první pavučina rána, povlečená stříbrnými perlami noci, myšlenky moje uzavřela. Jak přilétla, odkud se zneznámá. Jak se tato tento obraz, jak se liší od věty, že jo, vědecké. Kondenzace páry způsobená vypařováním jezera se nabalila na kapky držící se na havučinovém vláknu. No a já tady už desítky let, vlastně už 40 let, jo, u toho jezera, když jsem tady, protože se hodně vzdaluji taky na jiné břehy, do jiných lesů, na jiné vrcholy hor, břehy moří, jo, a tam jak si tedy šasnu a snažím se dlouho jsem se snažil zachytit tyto vzácné poetické chvíle do obrazů nebo do slov, jo. A proto jsem vždycky trochu dotčen, jo, když ty procházející.
naprosto ignorujou, že jo. A zvláštně jako to člověku, no jako, je to otázka perspektivy samozřejmě. Já tam taky chodím někdy běhat. Včera jsem třeba běžel a supěl jsem pod Lucernama v noci, že to na té samé cestě, jo. Ale kdyby tam byl nějaký houslista, který pod tou lampou stál a preludoval do noci, jo, tak bych se určitě zastavil teda. A vyjádřil bych mu svůj obdiv, že jo. Že ten jeden takový je a taky ho jsem ho tam potkal a hned jsem se s ním dal do řeči, je to Arménec, má to stylisticky vydělaný, vyladěný tedy. Chodí v černém obleku, má černé vlasy, černé oči, sympatickou tvář a tam stojí u té zítky a opodál je lucerna, která už začíná takhle pozdě večer jemně žlutě zářit a tam hraje ty svoje housle, jo. Tlivé melodie, nebo ovšem chudák musí si vydělávat nějak peníze zřejmě, takže jako tam má ten klobouk, jak to bývá. A není tedy jaksi posedlý nějakou melodii, kterou musí vyjádřit pro ten chvíli toho večera. Nebož hraje věci, které jsou známý těm kolem jdoucím a snad si i něco vydělá. To já nedokážu takhle. Já to musím dělat krásný pro sebe, protože mně se to líbí ten a stylizuju tam ty obrazy, jo, tak aby ladili i tématem, i svou polohou i k tomu večeru, jo. A ty texty tam taky posunuju tak nějak, aby to dávalo takovou výpověď, jo, všechno dohromady. O co vlastně jde? Jde o chrám života, jo, který pomocí obrazu a jakoby modliteb, jo, který jsou jako básnický texty, oslavuje a vzývá, opěvuje právě to, co tam je. To je ty topoly, to jezero, ty kameny, břehy, větvy, vlny a k tomu samozřejmě u romantických básníků vždycky se přidružují víly, můzy. Protože inspirující síla, jo, ta tajemná, kouzelná nálada, která nás vyplní, když prostě jsme takhle jaksi zasnění a s úžasem hledíme na barvy a formy, jo, toho místa, jo. Na tu mříž, na růže, na běžící vlny, na šumící topoly, na prastaré vázy, jo. Jenom si přečtěte třeba báseň od Johna Keatse, anglického romantika. Dobře, já nevím, jak to česky, well wrought urn, dobře nebo krásně vykroužená urna, nebo krásně tvarovaná urna, kdy při pohledu na takovou řeckou vázu, měl by se spíš říct, jo, krásně tvarovaná váza, nebo kouzelné tvary řecké vázy, nebo tak něco. Já připohledu takovou řeckou vázu,
on spatří prostě, ten, ta básnická duše se otevře, jo. A jak víme, všechny předměty, jo, živé i neživé, mají pro básníka duši, jo. A někdy i vědci moderní připouštějí, že prostě ta informační to informační software nebo ta jak si, jo, každého předmětu, jo, to, co tvoří jeho podklad, jakoby co drží ty atomy pohromadě, jo. Molekuly. U neživých předmětů je to jako dost spekulativní, ale u živých předmětů je to samozřejmě, a živé předměty nejsou předměty, nejbrž to jsou tam konkrétní potom organismy, že ptáci, stromy, růže, básníci, víly, holky a kuci krásní, pejskové, kočky, veverky, kozičky, ovečky. Lelele, ty samozřejmě žijí a proto mají duši, jo. A my nazýváme duši právě tím softwarem, jo, která se pro básníky to tak je a pro určitou druh moderních myslitelů to tak je, že ta duše prostě je informační pole, jo. Který nabírá do sebe jiná informační pole všeho to, toho, co se do ní vtěluje. Jako, jo. I nakonec to jídlo, který přijímáte, který jako pozříte, jo, říkají básníci, neříkají jedl, nebož pozřel vydatnou vydatnou kýtu a pak se vydal s Gilgamešem zabít Humbau, nebo něco takového. Tak to všechno je software v těchto těch předmětech a my říkáme, že jsou tam obrazy, jo, to je jiné slovo pro software, který prostě se vtělujou potom tím do nás. Tak jinak řečeno, tohle to všechno znáte vy. Možná, když jste opravdu zamilovaný, že jste takový jakoby okouzlený, zasněný a chodíte a všude vidíte prostě jakoby svým duševním zrakem tu milovanou, jo, milovanou vílu dívku anebo milovaného muže chlapce, jo. A když to neznáte ze skutečnosti, takovýhle stav duše okouzlení, tak to znáte třeba z nějakého filmu, že když jste se fascinováni nějakou krásnou krajinou ve filmu a nakonec i ten hrdina nebo ta hrdinka tam na vás působí takovým dojmem, že byste to toužili jako potom to prožít. To je pořická nálada prostě, jo. Která není zacílená na to dosáhnout právě toho cíle, jo. Není tam prostě, teď se to musí udělat. Není tam rozhodný krok toho dosáhnout. Není tam plán, spěch, nervozita. Je takové pasivní plynutí. Otevřené, úžaslé duše ve vás. A touha zůstat na tom místě a pozorovat detaily a to nechat to na sebe působit. Jo.
A když tak? Pokud máte nějakou schopnost to vyjádřit, ještě možná, aby si toho... Aby to bylo ještě jakoby silnější, že to tvarujete, že se účastníte toho tvarování té chvíle, jo? Kdyby to bylo jenom jako v opečovávání té vaší duše, jo? Je to jako slovo tady vlítlo, že jo, který se používá ve filozofii určitýho směru. Péče o duši, jo. Uslyšíte o tom, až budete starší. Že to je jaksi disciplína, která se jako předmět nebo zájem, který se provozuje již od dob antiky, že jo, kdy ti filozofové v Řecku prohlašovali, že je nutné pečovat o duši i o tělo, jo? Abyste byli harmoničtí kluci a holky. No, když jste v takovýhle pohořící chvíli, tak to zřetelně, hluboce, bez hloubce své duše cítíte, že vy touží, takže touží se si splynout, jo, s tím, co vás obklopuje, co vás inspirovalo k tomuhle tomu úžasnému momentu, jo, že byste tam chtěli třeba položit taky nějaký kamínek, jo, napsat tam taky nějakou básničku, jo. Nebo někteří, který jejich duše je dobře srostlá s tělem, jo, tak by tam chtěli třeba se poklonit nebo zatančit to. Tanec je moc jako rychlá věc, ale provést nějaké pohyby, že jo, vyjádřit, obejmout v podstatě to jezero, jo, obejmout ty stromy, obejmout ten vítr tam. No a to je vlastně původ všech kultů, jo? To znamená obřadů, kdy věřící, že jo? Protože věřící je v podstatě v podobném stavu jako ten zamilovaný, jo? Nebo ten úžaslý, nebo ten básnicky prožívající krajinu, jo? Protože je přemožen, jo? Krásou a silou svého jaksi božstva, že jo, když je to věřící, když věří v božstva, anebo ten romantický básník a poutník věří v duši, že jo, v božskost stromů a jezer a skal a nebes a slunce, všeho toho kolem sebe, co žije v přírodě. Takže vlastně to péče o duši, jo, pro ně, pro ty hluboce věřící, hluboce zamilované a pasivně žasnoucí básníky spočívá právě v tom, že se otevřou a zůstanou v tom stavu, jo, nespěchají nikam, neproběhnou kolem, nekoukají se do mobilu, pane, nežvanějí, neustále o nějakých svých problémech osobních, že jo, nejbrž se pokloní, zastaví a nechají na sebe působit tu sílu a krásu místa, jo, nebo chrámu. To je pro mě ta pravá péče o duši, jo. A k tomu patří to tělo samozřejmě, protože než dojdeme do toho chrámu, chvíli to trvá, že jo.
nejlépe, když to necháme někde vysoko v horách třeba, jo, než putuju po krétě, nebo tak se mi vždycky ukáže nějaká kaplička nebo nějaký klášter bílej, že jo, který se odráží od sluncem ozářených skal, jo, nebo je skrytý v nějakém svatém háji, protože tam je pramen, jinak by tam neudělali klášter, takže tam mají i oázu, zahradu. No tak se tam jal se tam vystupovati, jak se psalo dřív v těch romantických textech. Jak na chváci přečtěte si Julius Zajer nějaký jeho text, to byl náš romantik. Velmi sečtělý a cestovalý člověk, který se snažil otevřít spisovatel tedy naší tradici literární evropské romantice, až symbolismu. To znamená, že ty jeho krásní obrazy měly i jaksi téměř symbolický charakter, že právě, když někdo něco symbolizuje, jo, tak to zastupuje, že jo, jako ta váza řecká položená na bok, jo, v nějaké zahradě, symbolizuje pro citlivého člověka řeckou kulturu, jo, a také její pro nás tedy už ztracenou minulost, že už padla, že jo, na bok, ale přesto nás volá jako svou krásou, když nás vytrhne z toho spěchu všedního dne, jo? Že nemyslíme jenom na ty prachy a na ty termíny, že jo? A na ty poukázky nebo dluhopisy a různý takový starosti, že jo? Který máme všedního dne. To je tak. Všední den brání často té péči o duši, protože vyžaduje co? Aby jsme se sakra do toho obuli a aby jsme bojovali, aby jsme se ohradili, vysvětlovali, nebo odmítali, nebo slibovali, nebo prostě tvrdě pracovali na tom, aby jsme přežili, aby jsme získali co? Prachy, není to strašný, to. A když si uvědomíme, že to jsou dva stavy prožívání, které si naprosto odporujou, jo? Že v tom pořickém stavu nemůžete a nesmíte myslet na takovýhle věci, jo? Který byste rozumem neustále opracovávali, motivováni jakoby strachem o přežití, to. No a proto mě to velice řádně štve, že ten dnešní svět, jo, a pro vás, kluci, holky, to je jistě úplně jako na plný pecky, se spíš točí kolem těch problémů, že? Co smíte, co nesmíte, kolik to stojí, kdo na vás něco teda jako má a musíte ho poslouchat a co jste nesplnili a tak dále, jo. To jsou takový ty praktický a bojový složky života, jo. Boj o přežití, boj o ty všední nutnosti, jako o jídlo, příbytek, jo, a později pro dospělí je to stále víc a víc starostí, jakoby. A básník ví a cítí a prožívá to neustále dál. A každý věřící, každý zamilovaný, že by stačilo prostě jen žasnout, jo, nad tou krásou. Zahrad,
polí, luk, lesů, hájí, hájů svatej, že jo? Řehů, a to neznamená, že byste museli zhynout hlady, jo? Že byste nic nedělali, protože naopak, když takhle milujete tu přírodu, jo? Tak milujete i to dotýkat se jí a zvelebovat jí a pečovat. Máte rádi ty svoje zahrady, že jo? Nebo po. Pěstujete si tam rukama zdravé plodiny, jo? Vlastně všechno, čemu se jaksi otevírá ta duše, jo, to vyžaduje prostě pomalou ruční práci, aby bylo možné nasát přitom do sebe právě tu duši, jo, těch rajčat nebo těch okurek, jo, nebo těch, když zabelcujete koníky, tak těch koní, jo, když si děláte třeba nějaký stůl, kdybyste se rozhodli udělat si stůl, jo, tak taky na tom s úžasem pomalu hoblujete, že jo, a prožíváte to, jaký to bude, pořád si představujete, jak bude stát, že jo. Rozhodně byste neměli ten pocit, hluboký cit, jako toho dotýkání se toho dřeva, nevidíte ten strom, když tam projede nějaká deska, jo, na běžícím páse frézou, jo, a ten dělník v dřevo zpracujícím podniku zmáčkne páku dolů, aby ten hoblík to pěkně vyhladil, jo. To vidíte, to je hrůza, ne? Okamžitě, nebo kdyby prostě tam byl nějaký box, jo, do kterého by ty koni byly vehnaný a potom tam by byly takový kartáče ze všech stran, by vykartáčovali a dostali by klaps, dostali by plácnutí přes zadek od automatu, aby šli dál, aby mohl další kůň efektivně byl vyřebelcovaný. No to je konec poezie, jo. Na tom ani nemusíte u toho být, to udělají roboti, ty. A roboti nemají duši, že jo. Nebo když nějaký velký zemědělský podnik prostě si ty rajčata tam projíždí taky roboti a zalejvají a stříkají, jo, a nikdo tam není prakticky pro ně, že jo, tak tam není žádná poezie. A ty rajčata jsou opuštěny, ty jejich duše, jo, jsou vlastně už dávno jakoby jako vyhnaný z těch rostlin, jo, protože když ty rostliny už jsou takhle industriálně zasazený a opracovávaný, tak samozřejmě ty jejich duše zemřely, jo, už tam. Že ty duše žijou jenom proto, když zahradník se k ním sklání a mluví k ním a ručně je zasazuje a každý sazenice přeje, aby se jí dařilo v té zemi, když jí tam kláde do té země a maluje si, jak bude růst, jo, v duši. No a je to strašný kucolky, když je ten dnešní svět, jo, speciálně zvláště pak ve městech, jo, tedy vyloženě vás nutí k takovému žití, jo. Rychle se přesunout někam pomocí jako autobusu, metra, tramvaje.
zaškrtnout nějaký správný odpovědi ve škole a teď dokonce to vrcholí tím, že ani nemůžete se na sebe chechtat a usmívat ve třídách, jako jsme to dělali my, protože tam nesmíte chodit a nesmíte ani se usmívat, že musíte mít roušku. A teď konce, jako co mě nejvíc štve, že všechny takovýhle katastrofy, takovýhle kolapsy, jaksi průšvihy jako civilizací, jo, a v moderní době to jsou právě dopravní nehody, ekologické katastrofy, když se rozbije nějaká loď, jo, víte, že zní nafta a teda ropa a zničí břehy, zabije ptáky, jo, znemožní, aby turisti tam se koupali, jo, nebo spadnou letadla, což se taky děje, jo, anebo prostě jsou demonstrace ve městech. Já cokoliv, co prostě znemožňuje těm lidem žít, jo, jako mít klid a to všechno jsou problémy, které vznikly právě tím, že se přestalo prožívat pasivně, že se přestalo pečovat o tu duši, jo. Nejbrž začalo se prostě jenom počítat peníze, ovládat přírodu pomocí strojů, jo, aby toho se vyrobilo víc, spekulovat o cenách a lidi začali prostě hrabat majetek, jo. Podvádět ostatní a i sebe kolikrát, jo. No a pak se to všechno, jak se říká v uvozovkách, posere, jo. A nebo prostě, jo, že ten svět naší matky země, ta biosféra, ta živoucí planeta, není zvyklá fungovat tak, jak si to představujou tyhle ty plánovači, tyhle ty kapitáni průmyslu, tyhle ty makačenkové, tyhle ty jako machři, co by prostě to chtěli seškatulkovat všechno, dát tu přírodu normálně na běžící pás, obracovat ji, vyhoblovat na frézách ty stromy, jo, a nastříkat je roboticky a prodat je jako nějaký stoly, že jo, v supermarketu. To jsou všechno, jako dalo by se říct. Kdybyste si představili, že ty všechny rajčata, jo, a ty všechny stromy mají duši podobnou duši člověka, jo. No tak to by byly vraždy, jo. To by byly koncentráky, to by byly masový prostě masový vraždění bytostí, jo. No nehledě u zvířat tomu tak skutečně je, jo. Kdyby na nějaký planetě jiný byly inteligentní třeba psy, jo, anebo inteligentní ovce, jo. Nebo aspoň teda řekněme, kdo jsou inteligentní, kdo na nás působí inteligentně. Psi samozřejmě, kočky, ty na nás působí inteligentní dojmem. To jsou naši kamarádi, to, ale spousta zvířat v přírodě se chová taky inteligentně. Kdyby tam byly třeba inteligentní veverky, jo, tak by museli prostě se zděšením odlítnout od naší planety, jo, jenom kolem by jako prosvištěli a podívali by se s hrůzou, by zjistili, že my tady masově vraždíme normálně jejich prostě příbuzný, jo. Hlavně, aby to bylo efektivní. A hlavně, aby se dal v supermarketu to levně koupit, strhnout obál, jo, a čučet, žmoulat to, jo, ty vyrobené potraviny, jo, takto vyrobené potraviny. A koukat do nějakého virtuálního světa, kde nám vlastně jakoby potom dává ta televize nebo ten počítač umělou náhražku toho našeho, té naší potřeby, jo, pečovat o tu svoji duši, jo.
tam jsou dobrodružství, tam jsou džungle, tam jsou zamilovaní rytíři a krásné ženy, které padají hrdinům jako do náruče, ale je to všechno ve studiu prostě zahraný, jo, a ty herci taky myslí na prachy, jestli taky za to budou mít správnou gáži. A ty režiséři, osvětlovači, všichni koukají na hodinky, jestli to stihnou. Takže je to vlastně podvod. Jo, že? Takže ten obraz, který jsem měl, jako já vám vždycky jako sděluju něco, co jsem prožil, a jak to popisuju, jak vám to maluju, tak se mi vždycky k tomu přidá nějaké to zamyšlení. Dneska to bylo zamyšlení o péči, o duši. Teď jsem měl přitom, když jsem dělal tu svoji výstavu u jezera, já jich tam dělal často. Tady jsou taky nějaké obrázky, vám můžu ukázat z toho. Nebo aspoň ty básně a ty obrazy, které tam dávám. Vám to popíšu, jo, potom. A ty otázky, které vznikly, které se zrodily v mé duši, když jsem tam teda stál a viděl jsem, jak ty lidi jdou kolem, jo, a moc nikoho to nezajímá, nebo dokonce jak proběhnou kolem, tak v takovémhle kontrastu, jo, člověk je naplněný tou básnickou náladou. To jasně ukáže, jo, že ty lidi, kteří prostě si nezastaví, nebo kteří běží kolem. Zajímavé, že milenci se vždycky zastaví, jo. Protože ty přitahuje taková nějaká takové krásné zákoutí, že jo. A potom osamělí starší lidé se taky zastaví. Jeden pán dokonce koupil dvě moje básně, tyhle. A ptá se mi, kolik to stojí. Já tam nemám ceny na tom nikdy, jako, protože to považuji za jaksi nepatřičné, že jo, nějaký sen, nebo nějaké tajemno, nebo nějaká láska. Péče o duši v podstatě, jo, výraz péče o duši se pro mne nelze ho srazit k zemi, jako, no, tak kdyby padl k zemi, tak by to ještě šlo, ale nelze ho zavřít do nějakých abstraktních vězení tím, že bychom na ní napsali nějaký číslo, teda. Že bychom ho převedli na něco, co vymyslel ten druhý svět, ten svět, který vyžaduje pouze výkon, zisk, jo, a rychlost, jo, a konkurenceschopnost. To přece je absolutní. Říct, že mé básně jsou konkurenceschopné, teda, na trhu básní. V tomto kvartálu jsem stvořil již 110% plánovaných básní. Teda. A tak jak to dělal taky. V těch dobách, kdy ty básníci byly ve výrobním procesu, teda, nějaké ideologie, sloužili mocným, jo, aby ti mocní pomocí těch textů oslavovali v sebe nebo blbli lid, jo, klamali ten lid. Tady ta potřeba mít duši, jo, je přirozená pro člověka, ten, kdo nemá duši, to je už jenom robot, jo. Neříkejme, že to je zvíře, jo, protože zvířata naopak mají velmi silnou duši a nikdy ji nestratí. Jo. Člověk, který nemá duši,
se stává rozumářem, až skoro robotem, prakticky, pragmaticky fungujícím strojem, jo? Protože když duše se vytratí, tak to neznamená, že jako vypadne z toho člověka nějaká krabička syrek, že ji nechá někde ležet. Jo? No, to probíhá v hlubině toho člověka, to probíhá tak, že ty rozumářské chvíle, jo, takový ty koukat se na hodinky, koukat se do mobilu, řešit úlohy, porovnávat svoji konkurenceschopnost, pracovat do večera, jo, mít zisk, jo, takovýhle stavy jsou stavy analytického rozumu, jo, který také neprožívá pasivně krásu přírody, nebož útočí tvrdě na pojmové systémy. Jo. Lidé dnes, bohyním žel, jak já říkám, převedli ten skutečný svět přírody do umělého světa bank, výrobních procesů, ulic, čísel, adres, lokalit, GPS bodů, jo. Všechno to převedli na takovou matrix orientace v abstraktním prostoru. Mají ho přes satelity normálně změřené, jo. Takovýhle čáry a takovýhle body a takovýhle lokality, jo, označení číslama, jo, GPS. Vůbec v přírodě neexistují. Tam je jenom ten břeh, jo. Tamhle je to město na obzoru v mlze, jo. Tam vyčuhou ty věže krásný. To je ten prožívaný svět, kluci, holky, skutečný svět, jo. Tady se ta cesta stáčí, na druhou stranu nevidím, ale tady se tam mříž, růže, topol vidím, jo, a vlny šplouchají, když je jasný vzduch, tak je vidět pohoří na druhé straně. Jo, a když převedli ale ty usilovně pracující a soutěžící a bojující masy, jo, a jejich kapitáni průmyslu a ideologie, když převedli takovýto svět krásný, vásnický na řadu sousadnic, jo, v prostoru, jo, a kódy si vymysleli k tomu, aby se dalo vstupovat do těch různých lokalit a bodů a dali na to všechno vysačky, vytvořili si umělý svět, v kterém bojují proti sobě, jo. Tak to je právě protiklad, jo, toho, té péče o duši. Básnické tvůrčí péče o duši. Jo, a proto, když říkáme, že někdo ztratil duši, tak to neznamená, že mu vypadla jako pomeranč a vykutálela se někde z batohu, jo. Když vystupoval zasněně voňavou horskou louku, jo, a před ním kráčela krásná víla, jejíž vlasy tančily po ramenou. A ve hvězdách potom večer leželi jako na louce a koukali do těch hvězd. No takovýhle dva rozhodně tu duši nestratí, nejvíc ta jejich duše se rozevře do obrovského pole působení a spojí se s tou loukou a s tou horou a s hvězdama. A takový zamilovaní poutníci hor, že jo, luhů, strání, ani nejsou si nějak vědomi toho, že by měli pečovat o svou duši.
protože oni to přímo prožívají, jejich duše jsou tak silné, tak otevřené, tak prorostlé díky té lásce, že jsou obrnění, prostě jsou neporazitelní, že na ně ten skřet, ten ork, jo, který by jenom vyráběl nový zbraně v Mor, aby mohl se přidat do armád Mordoru, jo. Ty armády Mordoru, to jsou symboly, jak jsem vám řekl, těch dnešních industriálních středisek a měst, kde se jak se ničí příroda a pracuje se za prachy. Takže tyhle ty dva milenci rozhodně tu duši neztratí. Naopak. Oni posílí v sobě. Ale u lidí, kteří nejsou zamilovaní nebo nejsou tvůrčí, nemilujou zvířátka nebo přírodu dlouho, tak takovýhle to fungování, jo, takový to počítání, takový ten strach o přežití a tak boj o to místo, jo, svoje, no, ty prachy, nakonec tu duši úplně přebije v tom těle, jo, toho jedince. Ta duše se prostě zcela podrobí tomu rozumu, tomu příkazu, té vůle, zůstá jenom vůle k přežití, to, a to tělo, jo, jako mašina, jo, která ráno vstává a někam chodí, protože musí, tyhle. A to, že tam dojde, je zásluha té osobní vůle, která je poháněna strachem toho, že když tam nepůjdu, tak zemřu, tyhle. Není to strašný konec člověka, který byl schopen žít jako básník, že? Procházet se přírodou a jako řemeslník, pozor na to. Nemám rád básníky, který jenom žvaní, který potom se snaží se připojit na nějakou tu ideologii nebo na nějaký ten kapitál nebo průmysl, nějaký ty prachy a psát texty nebo dělat umělecký díla, který se takzvaně dobře prodávají. To nemá s tou péčí o duši, jak ji rozumím já, moc společnou, něco má, ale ne to hlavní, jo. To společné je, že to způsobuje v lidech, kteří se to dívají, kteří to čtou, nebo kteří se toho účastní, jisté rozrušení, že jo, nejde vzrušení, dalo by se říct, té zašlápnuté, té unavené duše, jo. To je to společné, ale je to spíš jako kvantum, jo? Je to šok, je to polevová skýble z nějakého Hollywoodu, jo? Uvidíte nějakou bitku mimo pozemšťanů ve filmu, jo, je to prostě moc vzdálený, nebo uvidíte nějaký sexy milence, který se tam tu prohání na člunu kolem břehu, v nějakým dobrodružným filmu a někdo po nich střílí od břehu, tak ruku na srdce, dámy a pánové, to se ve vašem životě nikdy nestalo a země nikdy nestane a i kdyby to jako bylo teoreticky možný, tak by se to rozhodně nepřáli, protože v takovém stavu se nedá pasivně žasnout nad měsícem, který se odráží ve vlnách moře. Tam se nedá plynout poháněn příznivým vonavým aeolou, větrem boha Aeola na plachetnici směrem prostě k orientálně zbarveným východním břehu, kde ležíte s vílou na palubě, třeba na karimatce nebo na spacáku nebo
ve stylisticky dobře vyladěném obrazu na nějaké orientální podušce a necháte se okouzlit pohledem na třepotající se plachtu, na jejímž pozadí už blikají hvězdy a její vonavé rameno se opírá o vaše. Jestli k tomu ještě kouříte vodní dýmku nebo ne, to už vám nechám, jo? Nebo jestli, jak se pojídáte vonavé pamlsky, jo? Zase si přečtěte Zajera, jo? Alespoň si takovýhle situace sami vymalujte tím, že si to o tom čtete, jo? A rozhodně k tomu nepatří střelba z kulometu pobřežní stráže, tyjo, která chce ty dva hrdiny dostat, protože převážejí ukradené brilianty. Dámy a pánové, ruku na srdce, to se vám nikdy nestane. A oblbuje vás ten industriální produkce dobrodružství, abyste nezačali to svoje vlastní dobrodružství. To může spočívat jenom v tom, že se v noci zvednete, pokud máte sílu, a jdete se projít třeba zmlklým starým městem nebo dokonce podle břehu řeky. Ty odvážnější můžou jít i na starý hřbitov a tam se zamyslet nad pomíjivostí všeho. Takže pozor, jo, ta náhradní péče o duši je nebezpečná, když to neděláte sami a necháte, aby vás převálcovala masová média. Ty vám tu duši spíš zatlačí do kouta, jo. Takže péče o duši zabraňuje tomu, aby tohleto pragmatické, kalkulující, vypočítavé myšlení poháněné strachem, jo, které vás nutí se soustředit vždycky na jednu právě ohrožující vás věc, jo, a nedovolí té duši, aby se rozprostřela. Protože jenom když je duše rozprostřená, otevřená, pasivní tedy, může tedy nabírat do sebe do jiné duševní pole, jak já říkám. A proto se jim ty duše stromů, mraků, jezer, moří, polí, zvířat, skleníků, nebo právě těch rajčat, nebo těch dřevěných desek, které opracováváte ručně na svůj stůl, jo, to všechno k vám mluví, tím pečujete o svou duši. Nesmíme to poplést jinou formou péče o duši, kterou často jako propagují myslitelé, takzvaní filozofové, takzvaně chytří lidé, moudří, kteří vědí prý, co je pro vás správné, co je pravda, co je láska, co je svoboda a tak a donekonečna o tom diskutují, že jo? A říkají tomu někdy taky péče o duši. Tam je ovšem velké nebezpečí, že se to promění v péči o slovník. Že se dobře vyznají ve slovníku. Svým niterným slovníku, že tam mají hodně slov, které se navzájem vysvětlují a jsou tedy logicky propojení. Tam je velké nebezpečí se stát do toho taková zakuklená forma rozumaření, tedy ovládání
myšlenek, jo. To, ty myšlenky můžou být třeba správné, jo. Život podporující v tom smyslu, že by v nich byl vyjádřen jako takový správný postoj v zájmu života. Právě to, co jsem jako vám namaloval jako fresku, jo. Jako mandalu, jako tapisérie, jako příběh milenců a básníků, kteří dělají výstavu u jezera svého díla. Jo. Oni by to mohli vyjádřit na 350 stránkách abstraktních slov, jo. Kdyby žádný takový obraz se nevyskytoval a jenom by to rozumem podkládali, jak je to důležité, jo. Pečovat o duši. Tak to si pozor, nenechte zaměnit za tu skutečnou péči o duši, která je tvůrčí, plná barev, forem, vůní, vln jezer, stříbra nočních hvězd, krásných melodií, voňavého větru, jak vám klouže po ramenou, jo, nezaměňte to za to. Tak to je pro dnešek, jo. Z Bardova lože raního podzimu. Táhneme poslední tah štětcem do té naší hraní mandaly dnešní. Do té fresky, protože jsem, jak jsem spoložil kytáru na jiné místo mého básnického těla, jo, a proto se rozezvučely jiné hlubiny duše. Tak jsem si vzpomněl na to, že jsem nedomaloval ten obraz, který jsem začal, jsem řekl, že mě štve, že ty problémy, které vznikly v těch rozumářských kruzích, těch lidí, kteří pořád jenom usilují o nějaký profit, nebo o moc, nebo o rychlejší výrobu a kvalitnější, tedy kvantitativnější rychlost, kácení těch stromů, hoblování desek a industriální výrobu potravin a jo, zrychlování dopravy a efektivnější využití času a peněz. Vždycky způsobují potom nějaký průšvih ty jejich projekty, jo? No, protože ty jejich projekty jsou odtrženy od života. Prostě se to rozsype, prostě se to pokazí, anebo je to prostě vložně katastrofa z toho, jo. No a potom vydávají vyhlášky a prohlášení a opatření a snaží se tedy donutit ty lidi, kteří prostě to nespůsobili, jo. Ty normální lidi, kteří tak jakž tak přežívají, jo, jakýmkoliv systému. Donutit lidi, aby to napravovali. Není to jako prostě z hlediska každého rozumného staršího člověka. To musí připadat jako, že rozjívený, uzřvaný, rozmazlený děti udělají bordel, jo, a potom chtějí po těch dospělých, aby jim to uklidili, tyhle. Tak to teda by dostali správně napráskat jim na zadek, ať si to teda uklidí sami, nebo ať si prostě ty hračky jdou tedy sami vyrábět někam do lesa, tyhle. To jsem ještě nedořekl, jo. Čili ta správná odpověď na ty problémy je
dnešní, ať už jsou hospodářský, politický, zdravotní, ekonomický, to jsou hospodářský, že jo, i tedy klimatický, jenom mají chytit za pače si ty, kteří to způsobili a posadíte na nějaký ostrov a říct, tady si to dělejte sami. Jo? Vzít jim ty počítače a ty notebooky, jo, a ty, aby nemohli přesunovat ty symboly, jo. Dát jim lopaty a rejče a semínka a říct, teď to tady máte, jo, máte tady vodu, máte tady zásoby na rok, abyste prostě přežili a pak ale už si jeďte podle svýho, jo, a zavřít ten ostrov a nechodit tam 100 let, jo, a uvidíte, co oni tam vytvoří, jo. To bylo podle mě to správné řešení pro celou planetu Zemi. Všechny ty kapitány průmyslu a kapitálu a podvodníky, politiky a představitele jakoby iluzí, jo, který vám jako zabraňují, abyste žili ten politický vlastní tvůrčí život v obětí matky Země, jo. Slušně prostě jako lékařským způsobem jim jako vzdělit, že se teda jako jedná o chorobu, jo, jejího mozku, jo, a že zájmu té záchrany svého života musí se vrátit k těm základním pochodům duše a těla, to znamená rukodělné práce, a že teda je na uzavřené oddělení toho ostrova budou mít prostě dlouhodobou terapii. Jo. A jakkoliv to zní jako fantastický, já jsem přesvědčen, že toto je jediné řešení. Bojovat proti nim nelze, protože to jsou jaksi jiný druh jako bytostí na naší planetě. Jo. Ty nepřistoupí nikdy na naše politické